Děkuji, pane místopředsedo. Vážené ministryně a ministři, já jsem najel na takovou zvláštní taktiku, se musím přiznat, svých interpelacích. Mám dvě, ale máme asi na 6 nebo na 7 členů vlády, ty dvě stejné. Exekuce vozidel, mám interpelaci na ministra dopravy, na ministra spravedlnosti, tam mi propadla, protože tady ministr nebyl, tak nemá cenu to tady do vzduchu říkat, a dokonce i na premiéra. Proč? Protože jsou to věci, témata, tohle je první, ta exekuce vozidel, která už jsme tady probírali. Já jsem byl ujištěn ministrem dopravy, že se to nějakým způsobem podaří vyřešit, že dojde k nějaké dohodě s ministerstvem spravedlnosti. Poté tedy, co jsem půl roku, rok čekal, tak jsem si dovolil ve spolupráci s ministerstvem spravedlnosti i tedy s ministerstvem dopravy nějakým způsobem udělat pozměňovací návrh, který šel do novely insolvenčního zákona tak, aby se vyřešily ty exekuce na vozidla. Pro ty, co nevědí, jde o to, aby se v registru vozidel objevila nějaká poznámka, že na to vozidlo je exekuce. Že opět mi přišel nový aktuální případ, pošlo panu ministrovi dopravy, že zase někdo si koupil auto, bylo na tom exekuce, 150 tisíc, musí ho vrátit peníze v nedohlednu. A proto jsem se rozhodl, že vlastně tu interpelaci rozložím na tři členy vlády, aby mi, na čtyři vlastně, já jsem v tomhle případě ještě interpeloval ministra pro místní rozvoj Ivana Bartoše, který má vlastně na zodpovědnost digitalizaci, protože to je o digitalizaci, o propojení těch různých registrů. Výsledek toho mého pozměňovacího návrhu byl, že i přes vlastně schválení v UPV nakonec schválen nebyl. Takže já se chci zeptat pana ministra dopravy, jaký bude tady další postup v tomhle tom, protože já už jsem v zásadě vyčerpal úplně všechno. Děkuju. Já vám také děkuji za dodržení času a požádám pana ministra o odpověď. Prosím. Vážený pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové, tohle je téma, které jsme už i tady v rámci interpelací opakovaně řešili. Nevím, jak se má smysl se pouštět do detailů, v čem je jádro pudla, je proto, aby ta informace, kterou bychom my přenesli do registru vozidel, byla úplná a nepřinášela by případné další nejistoty a chyby, tak dokázat na jednom místě, v jedné veřejné evidenci, shrnout všechny tituly, které jsou dány ať už exekučním řízením podle exekučního řádu nebo podle daňového řádu či podle občanského soudního řádu. Každá z těch exekucí, každý z těch exekučních titulů spadá do působnosti jiných úřadů. My jsme asi 100 nejsnáz obsáhnout to nejznámější exekuční řízení, kde data o exekucích vede komora exekutorů a příslušný registr. Nicméně to by nebylo dostatečné pro to, aby takový přenos informací ve výsledku nepřinesl možné zmnožení chyb a nejistot. Následně, a to je teď už odpověď na to, kudy má smysl jít dál, zpracování základní analýzy a studie proveditelnosti, kolik by shromáždění dat v jednom registru ve výsledku jednak stálo finančních prostředků, ale zároveň jak náročné by bylo i z hlediska dalších operací. To je spíše v příslušnosti Ministerstva spravedlnosti. My jsme opakovaně deklarovali a našli řešení technické, které jsme i popsali, jak bychom následně přenášeli data do registru vozidel. Zůstává tam pořád nicméně jedna neznámá. Na rozdíl od rejstříku nemovitostí, registru nemovitostí, katastru, tak evidence vlastnictví či provozovatele vozidla v registru vozidel nemá konstitutivní charakter. Nezakládá se ono vlastnictví z hlediska všech dalších vztahů na tom, zda je vozidlo opravdu zaneseno do registru k tomu příslušnému vlastníkovi či provozovateli. Ten vlastnický vztah se na rozdíl od katastru nemovitostí zakládá kupní smlouvou. V tomto směru bude hrozit i v budoucnu, pokud v tomto směru bychom nepodnikli nějaké zásadní kroky, ale to znamená poměrně závažné změny, to, abychom podobně jako u katastru nemovitostí spojili vlastnictví toho vozidla nutně s tím aktem zanesení do registru vozidel. S ohledem ale na
poměrně významně odlišné podmínky, kdy do věci vstupují samozřejmě v poměrně značném rozsahu například leasingové společnosti. Je často obvyklým jevem, že někdo vlastní vozidlo, někdo je jeho provozovatelem, tak to zakládá další komplikace. Souhlasím ale s tím, že lépe je udělat nějaký krok, než přešlapovat na místě. Za mě je důležité, abychom dokázali v prvním okamžiku shromáždit ta data. Ten postup dál by znamenal, že ten, kdo by potom, ať už v rámci digitalizovaného procesu, prováděl zápis toho vozidla, tak by teprve v ten okamžik, teda bohužel už v okamžiku, kdy buď chystá smlouvu, nebo jí má podepsanou, zjistil, zda na tom vozidle vázne nějaký exekuční titul nebo nevázne exekuční titul. Ale byl by to ještě krok, kdy nedoběhne ona registrace. Nicméně tohle je další právní okolnost, kterou je třeba se zabývat, a není to tak lapidární. My bychom rádi shromáždili, a k tomu se dostáváme poměrně obtížně, data o tom, jak významný a častý jev to je na českém trhu s ojetinami, protože v tomto případě se opravdu jedná výhradně o trh s ojetinami, co jsme schopni podniknout z hlediska například další osvěty v podobě doporučení osvědčených zprostředkovatelů, autobazarů a podobně, aby k těmto jevům docházelo co nejméně. Protože tohle je jedna z cest, jak snížit počet těch případů k dobrému postupu z hlediska státu, ale to vnímám jako velmi důležité, je mít co nejvíc dat o tom, jaké škody tím vznikají, aby ve výsledku nedošlo k tomu, že půjdeme s kanonem na komára. Zájem ale je určitě postupovat tak, aby ten stát měl co nejpřesnější informace o tom, jaká je ta reálná situace, jaká je ta reálná hrozba, jaké jsou ztráty na straně veřejnosti, což je důležitý ukazatel, a zároveň, co jsme schopni třeba i v čase, kdy nebude ten problém definitivně vyřešený, tak jak jsme schopni přispět k tomu, aby například dobré informace o světa zmenšily to riziko. Děkuji. Pane poslanče, chcete doplňující otázku? Prosím, máte slovo. Děkuji za odpověď. No, proto si všimněte, že já jsem právě tu interpelaci už nedal jenom na vás, na ministra dopravy, ale rozptýlil jsem ji na ministra dopravy, ministra spravedlnosti, ministra zodpovědného za digitalizaci i premiéra, protože to právě prochází různými rezorty. Může tam fungovat ten rezortismus. Já rozumím tomu, že je tady, nějaká databáze exekucí u soukromých soudních exekutorů, ale nejsou tam ty správní a daňové exekuce. Na straně jedné. Na straně druhé pak je tady nějaký registr vozidel. A teď prostě jde o to, jakým způsobem v rámci té digitalizace, byť rozumím těm podmínkám, o kterých tady pan ministr dopravy hovořil, jak to udělat teďka bez ohledu na to, jestli se podaří nebo nepodaří spojit ty exekuce do jednoho registru. To znamená od těch soukromých soudních exekutorů přes ty správní a daňové. Aby ta informace, nebo jaký bude následný krok, aby ta informace se tam v nějakékoliv podobě objevila, aby jsme zabránili těm neštěstím životním, kdy někdo koupí auto a je na tom exekuce a přijde o auto i o peníze. Děkuji. Děkuji. Pane ministře, budete reagovat? Ne. Dobře.